Ahoj, to je Stalama. Sisel, já vás vítám u dalšího villagerího vajíčka, protože když tady vezmete villagera, tak, tak musím opravdu pochválit Japu, nebo kdo tenhle ten skin dělal, protože vypadá naprosto, naprosto skvěle. Um, ten skin se jim opravdu, opravdu povedl a opravdu tam je spousta malých detailů, jako tady máte třeba takovou barvu.